Asi si čekal, že tady bude nějaký vtipný úvod jako vždycky. Každopádně dneska jsem se rozhodl vás překvapit a žádný vtipný úvod tady nebude. KECO! Jaj bože můj! Každopádně, ahoj gásiči, já jsem Niko, dneska tě vítám u dalšího pokračování FNAF Simulátoru. Popravdě nevím, jestli se minulý video dostali do trendů, protože to točím hnedka potom, ale pevně věřím, že jo. No a když jsme těch trendů, tak budu hrozně rád, že to zopakujeme i na dnešním videu. Takže prosím, hnedka tě běž dolů, zmáčkni like pro tuhle sérii, zkusme tady třeba jsme takových 6-7 tisíc lajků. Myslím si, že na této sérii byste to mohli zvládnout, zvlášť, že dneska budeme hrát za baby. No ale hlavně sdílej tohle video kámošům, ať ho dostaneme opět do herních trendů. Protože když bude v herních trendech, tak co nejdřív dám další pokračování. Každopádně dolů do komentářů mi napište nejoblíbenější animatronika ze Sister Location a já ti jako vždycky srdíčko na komentář. Jestli jsi neviděl předchozí díly, tak máš teďka vpravo v kartě, dokoukej je, tak jestli ještě nemáš odběr na můj kanál, tak zmáčkni nádherný červený tlačítko, přihlaš se k odběru, určitě nebudeš litovat. No jestli mě chceš nějak víc podpořit, tak můj Icon Family merch je dole v popisku videa nebo teďka vpravo v kartě. A taky tam jsou tyhle. Bakuše. No a my jdeme na video. Okay. Každopádně ještě jako vždycky, než se vrhneme na baby, tak zkusíme nějaký další animatroniky. Takže nevypínej video, nikam neodcházej, na konci videa jako vždycky baby bude. Každopádně dneska bych začal Foxin, což je poslední animatronik z FNAF 1, který ještě nemáme. Stojí jenom 20 FS coinů, máme skoro 300 FS coinů, takže ho kupuju. Jdeme si ho hnedka vyzkoušet a uvidíme, jak funguje, co má za abilitku. O, jak máme frňák! Tak to ne! Tak to je mega dobrý, hele, už teďka? Nemusím žádnou abilitku, už teďka jsem spokojený reálně, protože dívej na to, máme reálně hák, já zkusím nějak přes světlo, abyste to trošku viděli, ano, máme normálně hák, jdeme docela rychle, nebo možná jdeme stejně, ale jenom děláme menší kroky, takže to vypadá, že jdeme rychleji, ale je pravda, že Fox je takový ten, co nejvíc jakoby běhá, takže každopádně abilitka se jmenuje Meltdown. A to mě teda zajímá, co dělá, to hnedka zjistíme, jenom nejdřív bych ještě rád našel peníze, ale jo, je rychlejší, takže co je Meltdown? Co se stalo právě? Vyhráli jsme, takže jako, nestěžuju si, že jo? No teda, jestli jsem to pochopil, tak ta obětka ho zapálí a vy do nějakého určitého času musíte asi zabít toho Night Guarda, musíte na něho prostě vyběhnout. Paní, já zkusím ten Meltdown, co se stane... Ano, máme... Máme... Jo! OK, takže máte 3 vteřiny na toho zabít, jinak vybouchnete. Oh, protože když máte Julost jakože na shift, tak nepřijdete o penízky, mám dojem. A teďka, když jsme prohráli s tím Foxem, tak jsme přišli o 29, takže všechny ty peníze, které jsem vydělal, jsou zase vníveč. Každopádně ve FNAF 2 nám chybí ještě Tojčika, takže tu si teďka jdeme koupit a zkusit taky. OK, máme zase frňák, jak vidíte. Máme, máme i dokonce druhou ruku a máme dokonce i cupcake. Tak to je top. Každopádně abilitka Tojčiky je teda Launch Cupcake. Což asi logicky launchne náš cupcake, bych tipnul. Takže zkusíme jít možná trošku blíž k Night Guardovi, protože přijde mně, že tohle bude možná nějaká abilitka typu u toho Spring Trapa s tím Plush Trapem, že ho použijete jenom jednou, protože jestli jen cupcake prostě launchnu a přijdu o něj, tak už ho asi víckrát nepoužiju. Takže pouštím cupcake. Press button when the bar is green. Tak jsem to nedal. Počkej, možná to hodíme jakoby po něm. Dobře, takže o ten cupcake jsme nepřišli, ale musí se nám to asi znova nabít. Takže já možná počkám, anebo spíš půjdu ventilací, protože já chci dostat ten penízek. Tak, teď je aktivní na kamerách. Pojď. Pojď. Koník, ještě jsme zabrali ten koník. Nice, a dali jsme to. Dobře, vyhráli jsme za Tojčiku, ale nevím, že jsme tady abilitku. Takže chci zjistit, jak funguje. Takže jo, a teďka teda chci zjistit, co udělá to hození toho cupcakeu, protože pust mě, děkuji. Jsem to minule minul a rád bych to trefil. jdeme se na to podívat. Takže hele, schválně, jsme tady teďka, teďka by nás neměl vidět, dáváme throw. Tak a musím trefit ten zelený bar. Trefil. A co se stalo? On jde! OK! Nice, my jsme vyhráli přes ten cupcake. Tak musím uznat, že tohle je ta mega OP abilitka a pokud fakt trefíte to zelený, tak si myslím, že máte instantní win. Každopádně teďka ještě zkusíme jednu rychlou, fresh hru za Plush Trapa, zajímá mě, jestli nás chytne nebo ne. A tam se dobře navíc farmí penízky, takže potřebujeme trošku splatit ten dluh z toho Foxyho stále. Takže jo, ano, a hnedka tady máme coiny, hnedka na obou stranách, hej, nesviť.
6, nice. Tak, 12, nice, tak ty jsme reálně nafarmili úplně back, ty coiny. Ale přestane mě blikat tady, jo, v klidu, uklidni se. Kamo, i mu ta baterka dojde. Já ti říkám, že normálně mu přestanu. Co budeš dělat potom, když ti dojde baterka, no? Neskoušej to. Tak. To my jsme teďka stihli. Běžím! Ne! Ach jo, chytil nás přímo na tom. To tak jsme poprvé prohráli za plaštrpa reálně. No a teďka už teda konečně za 55 FS coinů kupuju Circus Baby a jdeme se na ní konečně podívat. Já jsem v minulém videu za Enarda na ní převtělil, ale nechtěl jsem se spoilerovat. A už jsme tady? Tak to bylo docela rychlý. Dobře, každopádně ten Enard je tady teďka. Lol. Tak to je mega hustý. Líbí se mně, to jsem říkal i minule, že ta Baby má tady ty svoje fráze, že vlastně autor namixoval od té dabérky ty její voice lines, který vlastně říkala pro tu hru a využil je právě na tohle, což je mega super. Teda zajímá mě hlavně, jak bude vypadat Baby jumpscare. Já říkám, Baby je nezvyklý nejoblíbenější charakterů, protože prostě ta dabérka ji výborně zahrála, je to fakt úplně hrozně dobře jako prožitá postava. Proč jsi mi nevěřil? Tak a teda, když dáme performance, tak se sníží awareness, OK. A to je škoda, kdyby byl aktivní na kamerách, tak ho máme. Tak počkáme, než se nám nabije ten performance. Teď jsme tady tak nenápadně za rohem a já nevím, kdy to můžeme použít. A nice! A je na kamerách! Je na kamerách! Let's go! Dobrý den! Tak to byl snad nejlepší jumpscare v téhle hře zatím. Lidi, tak to byl reálně tak dobrý jumpscare, že ho chci vidět ještě jednou. Jdeme si ještě jednou na Baby, protože to jak má ty hlášky, to jak prostě má i tu dobrou abilitku, ta abilitka je reálně mega OP, tak se za ní hraje fakt fajn a je fakt dobrá. Kámo, tohle je mega farma, tahle mapa, na ty peníze. Pojď inaktiv na kameře, díky. Tak teďka počkáme za rohem, teď jsi aktivní, takže rychle si to vezmeme. 5, OK, a ještě jdeme, lol, my to dáme! A to jsem ani nechtěl, kámo, prostě. Jak se říká, do 3000 všeho dobrého, já si myslím, že té Baby není dost. Jak jste teďka asi poznali, tak mě to za ní fakt moc baví, takže dáme si ještě jedno kolo za ní. Hlavně, myslím si, že na tohle video jste klikli hlavně kvůli ní, takže si myslím, že to je fair, aby jsme si za ní zahráli víc. A už jsem trošku pochopil, jak asi máme hrát na té mapě. Kámo, lol. Tak easy, za tu Baby. Každopádně zajímá mě, jestli to tak moc easy, tím, že máme tu Baby, nebo fakt ten sister location je jak podezřele lehkej, stejně jak ta FNAF 4. Takže zkusím koupit ještě Funtime Freddyho a zkusíme si zahrát jednu, dvě hry za něho ještě, protože nám dobře vychází čas. Jestli prostě to bude nějak těžší, nějak jiný a takhle. Máme nos a on bude bombona bez tak, jako abilitku. Go get em, jo, on bude bombona, něco jak Springter mě toho plaštrepá. Tak, kde jsou moje coiny? Kde jsou coiníky? Žádný coin? Ach jo, žádný coin za tam Funtime Freddy, tak to je škoda. Tak sváně, bonbon? Let's go! Pojď! Jo. Jdeme, pojď, máme ho! Let's go! Jumpscare za bonbona, krásně. No a já bych teda ještě rád zkusil jumpscare samotného Funtime Freddyho, teď jsme měli ta bonbona, jsme ho vyhodili ze sebe. Takže schválně, jdeme se na to podívat. A teďka bych už ocenil, kdyby tady byl nějaký penízky, kámo, jako 300 FS coinů mám jenom teďka, to je slabý, že jo, takže chtěl by to trošku víc. Tak inaktiv na kamerách, pojď aktiv, ať můžu jít pro ten FS coin. Jak nás tmavla divně obrazovka. Lol, když my jsme u něho, tak nám nějak zešedla obrazovka. Teď aktivní na kamerách, pojď. Ale viděl nás, ale máme ho! Kamo, zase nám to buglo, reálně jsme ho chytli. Byl tam ten jumpscare a pak nám tam psal, že kód, že jsme byli chyceními. Já si myslím, že z tohle videa to bude všechno. Dneska jsme reálně koupili několik nových animatroniků, vyzkoušeli si Baby a dokonce i Funtime Freddyho, což jsem ani původně nezamlouval. Takže já doufám, že to jako vždycky oceníš lajkem na tohle video a já se vás budu těšit nějakého dalšího videa. Zatím ej hoj, Icon Family.